Ano, ano, na takové demolice není třeba jen dynamit s rozbuškou, ale i potřeba pořádně si nasadit a zapnout kalhoty. Protáhnout se a připravit si vercajk. Důkladně se umýt a může se jít do práce. V bažinatých lesích na Šumavě vystříleli pracovníci destrukce za pomoci místních lesáků kilometry odvodňovacích struh, kilometry táhlé nálože museli napojit, zašlapat do bažinaté země a odpálit. Trhavina tak vytvoří nové koryto, kterým voda odteče a bažiny se vysuší. Než tuto práci pracovníci provedou, povězme si v krátkosti o historii střediska destrukce. Bylo založeno u výrobního stavebního družstva Instav 1. listopadu 1971, kdy ze střediska destrukce vojenských staveb Praha odešli střelmistři Římal Jiří, Koloubek Josef, Vrbata Pavel a technický vedoucí odstřelu inženýr Ptáček Miloslav, který se stal vedoucím střediska. Během roku 1972 pak na středisko přišli další spolupracovníci a tak s nově přijatými zaměstnanci středisko destrukce během pár měsíců mělo kolem 40 pracovníků a mohlo tak směle konkurovat naší bývalé firmě vojenským stavbám. Vraťme se však zpět na pracoviště. Na jiném místě republiky, v Milíně u Příbrami, při odstřelu silničního zářezu, museli pracovníci Svádek a Koloubek navázat desítky kusů rozbušek na bleskovici. Zatím jiní dva, dělníci Takáč Dominik a Frajdl Václav, se jen ohřívají u ohýnku a jsou samá legrace. Vedoucí destrukce inženýr Miloslav Ptáček přijel nejen proto, aby povzbudil kolektiv a napravil pracovní morálku výše uvedených, ale také proto, aby si vystřelil. Střílení signálek je jeho specialita. Poslední cigareta před odstřelem, napětí vrcholí. Odstřel dopadl dobře. Inženýr Ptáček kontroluje kvalitu provedené práce a může v klidu fakturovat. Pokud se demolice provádí v Praze, jako zde v ulici Na bojišti, přijde se na odstřel podívat též předseda družstva Instav, soudruh Andršt. Někteří zaměstnanci zachraňují před odstřelem ještě rychle, co se dá zachránit, že, pane Slezák? Příchodu našich kancelářských spolupracovníků, paní Mišinové, rodiny inženýra Kubíka a Jany Kubiskové, může být proveden odpal. Všechno dopadlo dobře, až na inženýra Ptáčka, toho nám pokropili hasiči.
Ve velmi těsném dvorním prostoru pivovaru Hradci Králové byla napřed odstřelena stáčírna piva a po rozplynutí prachu tovární kon. Ten, aby se vešel do uvolněného prostoru, byl navrtán a odpálen ve výšce 12 metrů nad zemí. S demolicemi domů na Žižkově začíná jako první firma destrukce Insta. Toto je odstřel domu na Komenského náměstí. Demolice starých budov se též prováděly mimo Prahu. Toto je odstřel v Českých Budějovicích. Přesto hlavní těžiště odstřelu budov byl v Praze. Odstřelů v Sokolovské ulici v Praze bylo tolik, že se to nedá už ani spočítat. Přímo střelmistrovskou lahůdkou pro našeho střelmistra Pepu Koloufka, jinak specialistu na odstřely betonů, byla demolice železobetonových chladících věží v Libušíně u Kladna. V pustém žlebu v Moravském Krasu vyrazili naši spolupracovníci střelmistři bratři Koukolové přístupovou štolu do nově objevené jeskyně. Jeskyně se jmenuje Amatérská. Byla objevena jeskyňáři amatéry a po nich pojmenována. Akce Louchov měla být naší akcí století. Mimo jednoho komorového odstřelu a vystřílených pařezů však celá akce, lidově řečeno, zkrachovala. Neskrachoval však kolektiv pracovníků střediska destrukce, ba naopak. Rozrůstal se, sílil, mohutněl, až po rozporech s vedením družstva museli pracovníci vzít věc pevně do ruky a věc řešit po své. Po 7,5 letech existence u družstva Instav odešli k nové firmě, pražskému stavebnímu podniku. Doufejme, že se ve zdraví a pohodě dožijí stejně dobrých a možná i lepších časů.